ten. Asi jsem sympatický. Lehká, ohybná vycházková hůl. Na chvíli si ji půjčím. Ty sakaně, dej mi moji hůl. To tu mám ležet na zemi, ta dnešní mládež. Za chvíli vám ji vrátím. Zatím si tu můžete v klidu poležet. Naschle? Jej, počkej, ještě se potkáme. Hněv boží tě nevine. Vycházková hůl, pružná a pevná. Aha, válečný invalida. Co se mu asi chudáčkovi stalo? Jestli to nejsi ty, kdo mě zmrzačil, tak ať mě trefí blesk. Tak oprčíc, trochu jsem se spletl.